kdy zapálím tady tu hromádku. O co jde? Po víkendu pršelo, takže okolí je vlastně mokrý. Mám to nahlášený hasičům a zapálím to, no. Budu se snažit stopit samozřejmě a přiložit tady, to, tady ty všechny věci, co tady jsou, abych se toho zbavil, že jo, abych konečně uvolnil tenhle pozemek. Protože ono to není, asi až tak suchý to není. Tak jsem si vzal takovej trošku podpolovač, asi litr nafty jsem si vzal. Tím to poleju, zapálím, no a počkáme, jestli to chytne, a když ne, tak si jdu pro hořák, no. Uvidíme, co se bude dít. Udělal jsem to, že on vítr fouká tady z té strany, tak jsem založil tady jakoby druhý ohniště a ten vítr to podporuje, jako jak to hoří parádně. No, ale pálím tam prostě papír, jo, a takovýhle věci, to se zase nežinýruju. No, ale už tady už je normálně docela nesnesitelný žár, tady jak jsem, což je třeba 4 metry. No, to takto necháme nějak způsobem asi hoře tam modlit se, už to začíná víc. Už to začíná víc strach normálně. No házej tam prostě, musí to schořet jako. Co? Už je vidět ten sud, vidíš ho? Ten sud tamhle. Jo? Je to neskutečný žár, hele. To jsem úplně nečekal. Tak si to takto necháme trošku dohořet a potom budeme s ním přikládat asi, viď? Tak vezmeme auto a můžeme nakládat tamhle ten bordel ze začátku. Takže, je to úplně v pohodě. Není to práce jako těžká, ale u toho strašný horko, tak je člověk zlitý jako, jako poslanec v parlamentu, jak je od práce. No? Takže jsme se rozhodli, tady odtud jde vítr. Takže založíme druhý oheň tady a teoreticky by to mělo pomalu také hořet, jo? Jako doutnák. Protože ty trnky se fakt vyndavají strašně blbě. Jo? A potom až když to také bohoří, tak se to nahází a čus. Taky jdu blbnout, vole.
normálně to vypadá jako, kdybych byl lipenský vrah, nebo orlíkový vrah, nebo, hele, a koukni se, jak to tamhle čvudí tím špuntem, jo, já tam dám detail, to moc není vidět, ale prostě vidím, že odtud jako tlačí se jakoby prout kouře, nebo páry, nevím, něčeho takového. A já jdu pro pomocníka. Tak vozím další ještě kopičky, co mám takhle různě rozesetý, těch tarnek a bordelů. Prostě přikládám to tam. Jo, tady toho mám ještě tak třeba 3 káry a tam ještě jsou třeba 2. Jsou 2 hodiny odpoledne. Hele, a sud začal nějak kouřit teďko. Tak si říkám, jestli bych ho teďka neměl jako převrátit, aby to kouřilo do země spíš. Jo. Furt přikládám, takže teďko on vlastně ten sud je nějaký 3, 3,5, možná 4 hodiny ve ohni. Fakt jako v žáru, jo. Ale vidíš, to prostě evidentně, že z toho prostě jde kouř. Za to strašně zvědavé, jestli se to povede. A nebo jestli to neutnu dřinu jako brzo, anebo jestli to neutnu třeba pozdě, nebo je tam jenom prach. Uvidíme. Nevím, no, ještě bych tady nazbíral klidně 4, kdybych se ho snažil. Ale uvidíme, už mám toho fakt dost. Jako. Takže jako, hele, voní to. Takže, jsme tady zhruba, já nevím, 7-8 hodinek. Takhle to vypadá. Už to máme prostě úplně plný zuby. Trošku jsme to pohrabali, co to šlo. Jsem strašně zvědavý na ten sud, tak jsme ho teďkom převraceli. Ale ten sud je strašně těžký ještě, takže si myslím, že tam asi dřevěný uhlí nebude. Uvidíme, necháme se překvapit. Jo, já jsem ho převrátil, byl tamhle, já jsem ho takhle převrátil. A jako tady je žár. Jo, takže na to plivnu. No, moc velký žár tam není v tom sudu. Uvidíme, jsem na to zvědavej, no, jak to dopadne. Je to pokus. Zítra ráno sem hned najedu a doufám, že ten vítr mi nerozfouká ten popel, protože to je vynikající hnojivo. Hlavně do rajčat. A co ono? Jinak takhle to vypadá. Takhle to tady vypadá. Koukej, o jaký pozemek. Jsem to rozšířil, tam byly všude ty trnky. Vlastně, ta celá kopice. Je to prostě škoda, je to třeba 400 metrů tady to, nebo 300 metrů. To je prostě jedna zahrada. Jo. A hele, sekat se to tam stejně jako bude muset opatrně prvních pár let, protože tam zůstalo strašně těch kořenů z těch trnek. A kdybych tam vzal tou sekačkou, tak přesně vím, co se stane, že tam někde nechám řemen. Takže jsem tady pro jistotu nechal hasičák, protože jak se znám, tak já to nevydržím a pojedu se kurnu třeba ještě v 7 večer. Jo, tak jsem si tady nechal jeden hasičák. Kdyby tady náhodou něco vypadlo blbě, tak proti postříkám. A co jako, no, je to práce, ale jak člověk dělá na svým, tak ti to nepřijde jako zlá práce. Zítra se dozvíme, jak dopadlo dřevěný uhlí, já sem hned ráno přijedu, nebo ráno prostě. A tenhle týden mám volno, takže přejdu se třeba v 10, nebudu nějak jako tady machrovat 8, že jo. Zase ráno je zbytečně zima, hezky chci, je sluníčko, pěkný počasí, jo, užívat si, jo, ne, že bude ze mě burlak na volze.